Já, pan Čeněk, herold jeho veličenstva, císaře římského a krále českého, všem na vědomost dávám, že dnes, 21. dne měsíce června, v sobotu před narozením svatého Jana Křtitele, zavítá do města Rakovníka Rudolf II. Po téměř stoletém úsilí se Rakovníku před 420 lety podařilo dosáhnout toho, aby byl císařem Rudolfem II. Povýšen na královské město. Město bylo v té době na vrcholu svého vzestupu a akt jeho povýšení na královské byl jakýmsi vyvrcholením jeho kariéry. Jeho další historii se jí žádná tak významná událost nekonala. I proto byly oslavy 420. výročí povýšení připraveny městským úřadem opravdu velkolepě. Hlavní program oslav začal úderem 10. hodiny v sobotu 21. června, kdy do Rakovníka přijel sám Rudolf II., aby zkontroloval, jak jeho město prosperuje. A byl na výsost spokojen, odjížděl až v pozdních nočních hodinách. U příležitosti oslav se již od čtvrtka 19. června konala řada doprovodných akcí. Čtvrteční a páteční akce jsou zachyceny v samostatných šotech. Oslav se zúčastnili i hosté z partnerských měst Královského Chlmca a Dietzenbachu. Zprava jsou ředitel školy v Dietzenbachu pan Schiller, starosta Dietzenbachu pan Cízeler, dále pak starosta Rakovníka pan inženýr Zdeněk Nejdl a pan místostarosta Jan Švácha. Hlavní sobotní program byl ukončen skutečně impozantním ohňostrojem. Zahajují slyšení u císaře. Pan Zdeněk Nejdl, burgmistr města Rakovníka. Vaše veličenstvo, je pro nás velkou ctí v tento slavný den přivítat vás v městě Rakovníku. Jakožto správci města tohoto je pro mne milou povinností předat vám klíč od městských bran. Doufám, že se správou města tohoto spokojen budete a po dlouhé cestě ve zdech zdejších klidný odpočinek a příjemné rozptýlení naleznete. Děkujeme tobě, burgmistře, i lidu rakovnickému za vřelé uvítání. A s radostí, opravdu s velkou radostí, klíč od městských bran přijímáme. Jsme potěšeni, že můžeme stanout ve zdech města tak pevného a krásného, jakým je Rakovník. S radostí vám také sděluji, že vaše dlouholeté prosby a požadavky vyslyšíme. A proto v tak slavný den pro větší slávu Rakovníka budiš tento povýšen do stavu měst královských.
zdravím vás. Všechny vás zdravím a někdy večer taky nashledanou.